Děkuji Radku za krásný úvod. Spoustu věcí už tím pádem říkat nemusím, nebo si je nechám trošičku na později. Já myslím, že ani nemusím vám představovat seznam jako takový, zvláště tady v České republice. Nicméně přesto si dovolím pár dat a hlavně bych chtěl ukázat, kam se ta firma posunula za ty roky. Je to technologický veterán, firma, která byla založena ještě před rokem 2000, dokonce dva roky před tím, než vznikl Google. Spousta lidí má spojen seznam s hledáním. Ta firma udělala velký krok speciálně v posledních 10 letech, ač to hledání stále je pro nás důležité a nebo Česko je vlastně jedno ze 4 zemí na světě, kde ještě existuje vůbec lokální konkurence Google. Takže na hledání nezapomínáme, stále ho zlepšujeme, ale ta firma je dneska převážně mediální. Má 20 produktů a služeb, vlastní rádia, vlastní televizi. Vlastní televizi, dokonce i terestriální. A daří se nám držet poměrně hodně obyvatel České republiky, kteří tu stránku navštěvují, takže denně máme 3,5 milionu uživatelů, reálných uživatelů na hlavní stránce. Mění se ten poměr, to znamená dneska už i na seznamu je většina lidí z mobilu. Seznam je primární zdroj informací pro většinu lidí. Ukázalo se to hlavně v době covidu, kdy jsme zaznamenali nárůst někde mezi 30-40% meziročně. Ukázalo se, že když se něco v Česku děje, tak lidi jdou na seznam, jdou zjistit, co se děje, protože tam mají ten mix různých médií. Na jedné stránce dostanou nějakou ucelenou informaci. Ještě možná čerstvě řeknu, že také se to ukázalo teďka v době voleb, jenom zase jedno zajímavé číslo, novinky za jeden den zaznamenaly 30 milionů návštěv, tak samo seznam zprávy, obrovsky nám vyrostly skoro desetinásobně, takže jsou to média, která lidi dneska hodně konzumují. Celkově za měsíc vychází nám ze statistik, oslovíme 6,5 milionů uživatelů, to je 90% internetové populace, takže možná někteří z vás si řeknou, ale já seznam nepoužívám, protože nechodím na tu hlavní stránku, ale za ten měsíc spousta lidí má nějakou interakci s článkem, jak jsem zmiňoval, novinky, seznam zprávy, podívá se na zboží, protože si vybírá nějaký produkt, zahledá v mapách, podívá se na S-Reality nebo S-Bazar. To jsou všechno služby seznamu a skrze tenhle ten ekosystém opravdu oslovujeme prakticky 9 z 10 českých občanů. Aplikace, kterou mám na starost já, má kolem 1,5 milionu uživatelů. V kombinaci Android a iOS měsíčně tolik lidí má aplikaci Seznam ve svých telefonech. A o té budu hovořit dál, o té přístupnosti už nemusím hovořit, takže dneska to bude více o aplikaci a o tom, proč k ní děláme hlasového asistenta. Ovládání hlasem je celosvětově trend. V zemích, kde asistent mluví tou nativní řečí, tím lokálním jazykem, tak jej vyzkoušelo přes 50% lidí a nějakých 20% ho používá pravidelně. Takže my vnímáme tenhle ten trend a víme, že i Česko, Slovensko, tady tyhle ty země střední Evropy, kde ještě není právě ta lokalizace, takže až jednou ty asistenty budou mluvit česky, tak ta penetrace a ta míra užití poroste násobně. Cítíme to i jako nějakou příležitost, proto jsme se rozhodli ji uchopit a vytvořili jsme vlastně hlasového asistenta, který mluví česky. Usnadňujeme tím ovládání našich služeb, primárně hledání, přístup k obsahu, k hudbě, a to nejenom naší, ale i další, o tom ještě budu hovořit, k mapám a výhledově vlastně k dalším službám seznamu, které jsem zmiňoval. Dokážeme se propojit právě i na jiné aplikace, například Spotify, Budík a zase do budoucna budou přibývat další. Jak to teda vypadá? Jak se ji zapnu? Hlasový asistent Seznamu je součástí aplikace Seznam. Tohle bylo nějaké rozhodnutí, nějaký vývoj, kterým jsme si prošli, uvažovali jsme i o vlastním hardwareu. Řekněme, že tato cesta pro nás byla teďka nejrychlejší, nejjednodušší i řekněme nejpřístupnější, nejdostupnější z hlediska financí.
Dneska náš hlasový asistent je dostupný pro platformu Android veřejně, takže pokud si stáhnete aplikaci Seznam, v nastavení najdete možnost spustit hlasového asistenta. A pro iOS vydáme verzi již brzy. Dneska vám ji ukážu tady. Premiérově vám ukážu hlasového asistenta na iOSu. Ten ještě bohužel není veřejně ke stažení. A jak funguje? Android dokáže poslouchat po celou dobu, to znamená, je to tady ten pejsek, je to takový malý pes, který sedí na té obrazovce, když ho oslovím, tak se aktivuje a můžu mu dávat nějaké příkazy, to vám ukážu na příštím slajdu. Apple, ač jsme dneska slyšeli, udělal velkou cestu přístupnosti, tak neudělal úplně velkou cestu k otevřenosti své platformy, takže tam se nám bohužel nepodaří zatím se posadit nad tu naši aplikaci a poslouchat vlastně celou dobu. To znamená, pro iOS ten asistent je vlastně zamčený v té aplikaci Seznam. Tak, co už dneska umíme? Můžete po něm chtít pustit jakoukoliv jinou aplikaci od Seznamu. E-mail, mapy, novinky, sport, super, jízdní řády a tak dál. Různými příkazy. Otevři, spust, zapni. Můžete zkusit se ho zeptat na otázky. Ať už něco vyhledá, kdo je nějaká osoba, co je a tak dál. To všechno vlastně posíláme zpátky do naší Seznam aplikace a hledáme to. Takže dostanete výsledek ze Seznam hledání na tuhletu otázku. Obecně hlasoví asistenti jsou velmi, velmi používáni na přehrávání hudby, takže tohle jsme si vzali taky jako jednu cestu, kterou se pokusíme prokopat a podařilo se, takže při příkazu přehraj jakoukoliv písničku nebo autora, dokážeme spustit aplikaci Spotify a tenhle ten výraz tam zahledat. Takže pak už je to vlastně na jeden stisk nebo na nějaké potvrzení toho, že chci skutečně tohle začít přehrávat a stane se v externí aplikaci. Nebudu asi už takhle podrobně hovořit o tom zbytku, kde jsem, co je nového a přehraj seriál, napojení na aplikaci Stream, napojení na budík. A možná ale zajímavost, kterou zmíním a která trošku ukazuje tu cestu, kam chceme jít, máme kalkulačku, která se s vámi bude povídat. Takže v momentě, kdy řeknete, kolik je, tak už nedostanete jenom textovou odpověď nebo nějakou spuštěnou aplikaci, ale dostanete tu odpověď slovně a zároveň se otvírá dialog. Je to zatím náš zase jakoby, takový, jak se říká, proof of concept, takže takový jako test. Zatím vypadá velmi dobře, takže ukazuje nám cestu, kam půjdeme dál. Chceme s tím uživatelem hovořit, chceme otevřít tu linku, porozumět vlastně tomu celému projevu. Nejenom takhle konkrétnímu příkazu, ale třeba na té kalkulačce se jde i vyzkoušet zadání ne úplně stylem, kolik je, ale v momentě, kdy se otevře ta komunikace, tak mu můžete říct, zajímalo by mě dneska večer, kolik by mohlo být 4x7 na druhou. A on opravdu z tohohle vyseparuje jenom tu matematickou úlohu a zodpoví. To je takzvaný natural language processing, procesování toho přirozeného jazyka, porozumění, extrakce. To jsou všechno věci, které zatím testujeme na té kalkulačce. Jsou to velké úlohy, proto zatím kalkulačka, ale je to ta cesta, kam půjdeme dál. A ta jedna konkrétní funkce, která je zajímavá a proč jsme vlastně dneska tady, také je ovládání chytré domácnosti. Tam už jsme byli zmíněni dneska dopoledne na přednášce od Dity Horochovské a Ondřeje Žilky. My jsme společně, nebo vlastně byli jsme osloveni Inovurou s tím, že je zájem, je nějaká potřeba vlastně ovládat ten telefon a potažmo zprostředkování telefonem prvky chytré domácnosti česky. Jinak řečeno, odstranit jazykovou bariéru. Jak už jsem pochopil ze spousty diskuzí, většina lidí si ty cesty našla, dokáže tu chytrou domácnost nějak ovládat, ale určitě to není optimální. Jsou to různé zkratky, nebo jak se říká anglicky, oheky, nemám teďka lepší slovo, nějaké cesty okolo, protože tam je právě to neporozumění, protože tam není ta čeština. Dneska jsem slyšel třeba hezký příklad tam od pana Bicana, že prostě protože mu není rozumět český rozhlas, tak prostě říká play 94.6 a pouští si rádio, takže se naučil číslo. To jsou přesně ty suboptimální řešení, které
pokud my budeme dobře rozumět česky, tak vlastně se seznamem nemusíte dělat. S Inovodou jsme pochopili, že jsme si technicky blízcí, že to řešení, na kterém oni staví, ta chytrá krabička, tak je něco, co vlastně máme znalost, jak obsluhovat v rámci našeho týmu, takže se nám podařilo vlastně se napojit na ně a dneska můžete hlasovými povely vlastně ovládat dveře, světla, topení, rolety, některé spotřebiče, například tu televizi. Takže ten příkaz je takhle jednoduchý, sezname domácnost a udělej tu konkrétní aktivitu. A já si dovolím jedno video, ale to tady není. Tak já nevím, co to máme za verzi. Tak to mě moc mrzí, tady mělo být video. Jsme ho ještě zkoušeli. Tady se objevila nějaká verze. Tady se, to je ta, já jsem si říkal, že jedu tu původní. Já jsem to ještě na jiných věcech říkám, to tam nejsou některé úpravy. Obejdem se bez toho. Já jsem to nějak asi popsal, takže dokážete si snad představit tu sérii a ty možnosti, které to dneska má. Asi pro jakýkoliv detail, kdyby vás to zajímalo, určitě můžete oslovit mě nebo právě pana Žilku z Inovury, i co se týče potom následné instalace, zprovoznění a tak dál. Chtěl jsem vám ukázat právě, jak se dá spustit seznam aplikace na iOSu, ta ne úplně triviální cesta, nicméně ta, kterou dneska ti uživatelé stejně jdou, to znamená, musí říct Hey Siri, pak se nějak dostat na homescreen, pak pokud mají číselně označené aplikace, tak zvolí to správné číslo. V momentě, kdy se otevře seznam aplikace, tak už lze okamžitě mluvit česky. Takže pak už jde říct sezname, on graficky se objeví, na iOS už máme pěknou grafiku, řekne poslouchám, já řeknu domácnost, on mi odpoví zase graficky, říká, co pro tebe můžu udělat, a já řeknu třeba zapni televizi nebo rolety dolů. A tenhle ten komand už se posílá právě na ten server, který to zprocesuje a ve výsledku ten prvek té chytré domácnosti na to zareaguje. Takže to bylo obsahem toho videa. Bohužel se na to nepodíváme, ale stejně nás tlačí trošku čas. Proč jsme zde? Seznam Assistant je stále na začátku. Děláme na tom 2 roky v týmu. Nicméně to řešení není hotové a určitě není bez chyb. To znamená, nepřišel jsem vám sem říct, že nepoužívejte Google, nepoužívejte Siri, používejte Seznam, tam určitě nejsme. Jsme někde doplňkem, někde i trošku závislí na těchto řešeních. Nicméně máme s tím velké plány, věříme, že je ještě velký prostor a je tady určitě potenciál na trhu, který to využije. Je pro nás hrozně důležité pochopit primárně vaše potřeby a úskalí toho současného řešení. Proto jsem tady. Ty vaše názory a zkušenosti jsou pro nás extrémně důležité. Pro spoustu lidí je tohleto kratochvíle, spíš bych řekl. Pro spoustu z vás je hlasový asistent potřeba, něco pro fungování reálné, pro život, vůbec jak ten telefon ovládat. A to je mnohem důležitější, to je kolikrát mnohem relevantnější, důležitější tato zpětná vazba, kdy ten člověk opravdu ten telefon nemůže jinak použít. Kolikrát my mu něco odpustíme, protože se ho můžeme dotknout, ale v momentě, kdy člověk prostě nemá možnost se ho dotknout, tak je ten důraz na některé funkce je úplně jiný. A na to právě, aby to bylo trvale dostupné a tak dál. Takže mám tady kolegu Lukáše Pazderku, ten se u nás věnuje přístupnosti přes Seznam, bývalý kolega Radka Pavlíčka, je v Seznamu 6 let, řekl bych expert, dělá všemožné školení interně našich vývojářů a i dělá různé testování a nabírá zpětnou vazbu od uživatelů. Já jsem tady jako produktový manažer této aplikace, nicméně jsme tady oba dva
právě za tím účelem, aby jsme nazbírali vaše názory. Budu moc rád, jestli aplikaci vyzkoušíte, nebo když mi napíšete, budete mít zájem otestovat tu iOS aplikaci a pomůžete nám to zlepšovat. Naším cílem je být příští rok mnohem dál. Dneska jsme v takové jako beta verzi, bych řekl, a s vaší pomocí si myslím, že příští rok můžeme ukázat něco, co skutečně už bude použitelné každodenně a bude řešit nějaké reálné potřeby vás. Z našich dalších plánů lehce nastíním. Dialog s uživatelem už jsem zmiňoval. Dneska si povídáme jenom o matematických úlohách, určitě si chceme povídat i o jiných tématech. Grafická podoba nám trošku chybí, víme to, děláme na tom, takže tady už je ta verze iOSu, která takhle třeba zobrazí počasí. Zase není to vůbec triviální úloha, takhle zobrazit nějaký výsledek z našeho hledání, jedna věc. Druhá ještě správně vyhodnotit, co z toho výsledku přečíst, co je ta klíčová věc, co znáte z Google, co se zdá být jednoduchý, on vám prostě něco řekne na tu vaši otázku. My se to učíme. My se snažíme tohleto taky umět a pochopit a správně zodpovědět. Jak jsem řekl, správně zodpovědět. Určitě a stále trvale pracujeme na lepším rozpoznávači té řeči. Máme teďka pěkný projekt z VUT, s řečovou skupinou, kde jsme si dali cíl za 6 měsíců být skokově dál v rozpoznání, propojovat naše další aplikace a přidávat další funkce. To jsou naše plány s touhletou aplikací, řekněme právě na ten půl rok až rok. Tak a to je ode mě vše v tuhle chvíli. Nechávám tady vizitky, tady je na mě e-mail. Kdyby nedošlo na vás teďka s nějakým dotazem, tak určitě se mě můžete ozvat později. Jak říkám, nechávám tady kontakt na sebe a budu moc rád, když nám pomůžete tu aplikaci testovat a zlepšovat. Tak já moc děkuju Adamovi. S ohledem na čas si dovolím nabídnout prostor jenom pro jeden dotaz s tím, že potom, kdo budete chtít, tak se můžete spojit, vidím tě Zdeňku, tak se můžete spojit s Adamem individuálně a poprosil bych teda Jirku Menšíka, aby si nachystal se svojí poslední prezentací, kterou tento blok uzavřeme. Tak Zdeňku, já ti donesu mikrofon. Zkusím to stručně. Takže nejprve moc chválím, že je tady produktový manažer, který se zajímá o přístup na seznamu, že jsme se snažili navázat tam s ostatními a je to dost složitá věc a všechno běh na dlouhou trať, takže to velice chválím a věřím, že třeba seznam se vylepší i v jiných aplikacích. Ale abych tady neplácal okolo a zeptal se, mě jenom zajímá, ohledně toho ovládání domácnosti, protože to je jedna z věcí, které zrakově postižení uživatelé určitě budou používat. Vy jste říkal teda spouštění té aplikace Seznam nějak strašně komplikovaně. Mně teda přijde, že stačí říct Hey Siri open Seznam. Nevím, jestli myslím, že by to tak mohlo fungovat a Seznam mi mohl začít naslouchat. A pak se chci ale zeptat na to důležité, když bych mohl začít ovládat nějakou domácnost, jak byste třeba říkal, nevím, spust nebo stáhni roletu nebo něco takového. Je to propojeno přes HomeKit nebo musí být v síti nějaká krabička? To je celé. Jo. Vaše krabička. Tak za tu komplikovanost se trošku omlouvám. Já jsem se snažil popsat situaci, kdy je ten telefon vlastně zamčený a řekněme vypnutý nebo prostě zhasnutý. Samozřejmě, když je ten telefon zbuzený, tak je to takhle jednoduché. A na Androidu v momentě, kdy ten telefon mám v nabíječce a mám ho trvale zapnutý, tak vlastně na něho můžu mluvit okamžitě. To znamená, popisoval jsem komplikovaný scénář, který ale jsme právě řešili tady z Quadruple Geeky, kdy ten telefon je prostě vypnutý a já se ho nemůžu dotknout. No a co se týče toho napojení, je to na HomeKit, ale vlastně skrze tu chytrou krabičku od Innovury. Jestli to popisuju správně, tak Innovura, jak popisovala ráno pan Žilka, tak říkal, že umí komunikovat jak s IKEA světly, tak jsou to Google zařízení i zařízení, které má dneska uživatel skrze HomeKit. Tyhle dokážeme ovládat také. Jo? Tak jo, děkuju.